Tak čeká na zápas s Duklou, ale samozřejmě já si vedu taky nějaké osobní statistiky, takže čekám jestli ligový start. Takže pro mě určitě speciální, ale soustředím se na to, aby jsme prostě potvrdili ty dva venkovní zápasy zvenku. Nejlépe samozřejmě tříbodově, aby jsme potvrdili tam, kam patříme. Já si vždycky říkám, nebo vzpomenu si na Davida Hubáčka z Zlína, který vždycky říká, že na pracovním úřadě tohle číslo je stejně nezajímá. Takže jako co to zajímá? Je to jako pěkný milník, určitě, ale je to taková, jako, že člověk se nad tím potom může jako podívat, že něco odehrál, něco zvládl, ale myslím si, jako do života jako to určitě znamená. Tak když se vyhraje, tak určitě důvod oslavy to bude. Já to zažívám poprvé v kariéře samozřejmě, takže pro mě taky nová zkušenost. Nebylo to nic příjemného, o to víc si to teďka užíváme. Podzimu jsme měli vlastně 11 bodů a najednou teď po 5 kolech máme už 12 bodů, takže už jen to je jako úspěch a samozřejmě vážíme si to a chceme jako v tom pokračovat. Ono, každý zápas je úplně jiný, takže určitě to těžký zápas bude. Už jenom to, že hrajeme doma, přijede Dukla, která vlastně ještě nezískala žádný bod, bude se snažit určitě bránit hrát ze zabezpečené obrany, což teďka venku spíš jsme byli my, co hráli do breaku. Uvidíme, no, já jako říkám, bude to úplně jiný zápas, ale věřím, že to zvládneme, když budeme pokračovat v těch výkonech, které předvádíme. Nejlépe gól, vítězný, ale ne, opravdu, stylový zápas je to krásný, ale je potřeba to potvrdit třeba bodama, protože pak se na to bude hezky vzpomínat.